Não, para mim é boa esquisito. E meteu a saneira. Primeira porta, ah, só porta. Ah, to meet level up, aby jsme mohli mít Včko, aby ho mohl dodělat. Ty vole, jsou dobrý minioni. A ještě je lepší jasno. Já se jenom budu bát možná TV. Taky jasno si nechal odebírat nebo ubírat od minionů. Já třeba vůbec nechápu, jako on se nechal ubrat od minionů, potom se vrátil a zbytečně použil teleport. Jej, nemá flash. A taky manu. To je super. Jo, ona tady ví. Ten třeba dví ke svačí, ne? Myslíte? A jo, on se může přijít, já jsou. No, říkám. Už je tady. A to je blízko. Ale já ho tady nesmím nechat samotnýho. Já on mi sem jde master, tyhle to se nehodí vůbec. Nemám hápka, nemám nic pomalu. A ještě k tomu nachcípnu, tyhle. No. To umí natajmovat, vážně. Nech mě bejt. Dement. Já tě chci, jasno. Easy, jasno. Hej, já ho chci. Spír. Uf. A, skurvená mana. Tak to dobrý. Tak jo, teďka můžeme zkusit ten Epic Games Launcher. Nope. A to vyletěla kočka. Jako vážně. Jsem zpět, ale ten svět. Zranil se sám, ne? Jo, zranil jsem se sám. A, to je to... Do piče zasraná. A je teď takový po tomhle streamu. Community strike. A za co? Cheat. A za co? A to je takový... Pustil si Davida k mikrofonu prostě. To je jednoduchý, ne? Jak mě pustíš Davida k mikrofonu, tak dostaneš community strike za nekvalitní audio, ne? A prostě nebo taky odůvodnění. Za co, když jsem neřekl ani jedno zprostý slovo? Ne, vůbec. Taky odůvodnění, ne? Prostě taky velmi vulgární... Které se tomu říká? Prostě velmi vulgární jazyk, provozovaný vaším spoluhráčem. A opět, kurva, to byl určitě David. Prostě jeden bylo... se mnou nemluvil. Jdeme bum bum. Doufám, že nikdo půjde.
Jo, ale taky vím, že tam je česká. Tak co, pojď sem. To, nejsou to tyhle ty dveře, že ne? Dobrý, dobrý, dobrý. To je tady, myslím, že dve dveře jenom dole. Ej, vyšlo to. To na stere. Bum, trum, bum, bum, bum. A že tam někdo je? Mám granáty, když tak, jo? Mám tam vybombardovat? Šest granátů, jo? Jo. Pičo, dva killy! Jedna skvadra. Jo. Další kill. Ten někdo tady padá zrovna, nebo dopad. Pičo, já jsem teďka dal asi 5 killů, bro. Podlím se kalahoj, ať mám zbraň, ať mám vole ty náboje. Víš, že tady je jeden týpek, který teďka čerstvě spadnul. To jsi ty? Jo. To okno byl ty, onej bejt. Jo, dobrý. Víš, co on měl? On měl crossbowku, tyhle. Ani se nedívím, že do nás nešel. Mára, nemáš bandáže? No nemám právě. Do piči! To je nic nemůže. Dobře, že jsem mi pokryl teď, ne? Mám na účtu 4 killy. Já mám na účtu 1 a to jsem jedno knoknul. To teda 2 jsem knoknul. Ale počkat, tady! Tady, pozor. Já tam nejdu, protože a jeden? Oni nemají zbraně. Asi. Hehe, dal jsem 2. Solo. Měli makro. A náboje. Víš, že to vypadá teďka, jako kdyby jsme byli nějaký pedofilové. To mě napadlo. Děti, nekoukejte se na to, Strejda David je strašný pedofil, takže... Strejda David, jasný! Ne, já si prděl, ale... Jasný, vole! Vidíš, ale dobře, už máme kvalitní barák, máme okno. Víš, co to znamená? Že tady už můžeme bydlet, to je podle podle zákonu. Pokud barák má okna a nějaký prostory, teď nevím jaký, asi 10x10, tak je skoloudovaný a může se v něm bydlet, ovšem, že tam jsou ještě další parametry jako hajzly a hasičský přístroje a další věci. Ale hajzly! To tady nemůžem přidat, že jo? To máš za to. Že to ještě není ten brak. No teď ten vzadu to je. No. Tohle to je ještě, ten to je z briku. Počkej. Tady to je z briku. Vidíš to vzadu, co je? Hele, jo. To je, počkej, easter egg. A víš, co v tom je? Hele, tady králíček, viděl jsi ho? Tam byl králíček, jako je, ale no, to bude vidět na streamu dobře. Ta sezóna, tři prdele vodná. Zrovna když je tady tenhle ten dobrý barák. Tady to myslím taky můžeš editovat, jo. Ty pičo! Dobrý, ne? Další jistra. Ale až budeme minuta, tak musíme i hned vypadnout, jasný? Kámo, my chcípne, my jsme strašně daleko od zóny. Ale tady jsou strašně dobrý věci, prej. Máme taky easter egg. Easter egg. Easter egg.